Carp Tour začíná. Stěhování kočovných námořních národů se podobá naše první velká výprava za Capri. Zima byla dlouhá a tak dychtivě pádlujeme směrem k nové sezóně a jsme plně víry, že bude dobrá. První sezení většinou probíhá ve společnosti přátel, se kterými si po dlouhé zimě máme co povídat. Zajímavá lokalita, kterou jsme si vybrali. První vybalování věcí je ještě trochu chaotické, ale v příštích dnech vše dostane svůj rytmus a pořádek. Ještě vše zkontrolujeme a první chvíle odpočinku. Ostrůvek, který jsme obsadili, se zdál být ideálním místem k lovu kaprů na této lokalitě. Je to totiž stará pískovna propojená s velkou řekou a tak lze očekávat, že zde kapři migrují. Pozorně sledujeme pohyb na hladině. Kostky jsou vrženy. A tak servírujeme první porci návnat. První sluneční paprsky přilákaly k vodě i naše ratolesti. Blíží se první jarní noc. Mohutná bouřka doprovázená blesky a silným lijákem nám poprvé připomněla kouzlo pobytu v jistém přístřešku. Bouřka utichla teprve k ránu a poslední přehánky se proháněly ještě za rozbřesku. Je po dešti. První velký test pro naše přístřešky, navijáky, pruty i hlásiče je úspěšně u konce. První ještě nedůvěřivý pohled ze suchého úkrytu. Sluneční paprsky však dávají najevo, kdo bude v příštích hodinách vládnout. Přesto je nejdříve vyslán na průzkum Pišta. Vše v pořádku? Můžeme ven. Ranní rozcvička patří neodmyslitelně k dennímu režimu, stejně jako každodenní hygiena celého těla.
Neustále pozorně sledujeme hladinu, již třetí den vyčkáváme a zatím žádný náznak toho, že by kapři najeli. Čtvrtý den přijíždí tajemný Hans z Rakouska, znalec mnoha zahraničních revírů, a my ještě netušíme, jak velice nám bude nápomocný. Dlouhé čekání na záběr nám snad zkrátí náhodný potápěč, a tak sledujeme jeho přípravy. Ďábelský nápad nám proběhne hlavou. Co kdyby se kolega mohl porozhlédnout podně, jak to s našimi nástrahami vypadá? No prosím, proč ne? A hleďme, jsou netknuté. Pan potápěč nám dává jasně najevo, že naše čekání je marné. A přináší i důkazy. Teď je třeba se rozhodnout. Takže je to zabitý asi. Musíte se domluvit vy, ale já bych přejel, jako co nejdřív. A tak je tento tloušť pravděpodobně jediný, koho by naše počínání mohlo ve vodě zaujmout. Kde nejsou žádné ryby, není co vyplašit. A tak si s chutí dopřejeme první osvěžující koupel. Je rozhodnuto. Poslední společná večeře a náš Karp tým se dělí. Část zůstává, druhá bude operovat na řece. Mobilem zůstaneme v kontaktu. Takže ahoj. Jo, tak je propláchni a přivez si na počeplice. No jo, je, no. Pepíku! Ani následující 2 dny nepřinášejí změny, avšak počasí nám přeje. Ani na řece se prozatím nic nepohlo. Naše nástrahy leží netknutě na dně. Snad to takzvaný panáček či pop-up změní. Konečně je 3. rána na řece čekání prolomeno. Vychutnejte si první velký souboj.
To je požitek. Panáčku je připsán první úspěch. I Pišta se raduje. Tak, kolik pak má? Byl to ojedinělý záběr, nebo nastal konečně průlom? Poledňák nás utvrzuje v tom, že štěstí je konečně na naší straně. Zdolávání druhého kapra si přece jen můžeme trochu lépe vychutnat, když už z nás spadla nervozita prvního úlovku. A tak se klidně opřeme i víc do 2,5 librových FBCček. Tento kapr patří pravděpodobně do jiné váhové kategorie. Tak to tu ještě neviděli. A už tak malé není, no. Přes 10 taky. Honda. Teď rozvahu ještě není dobojováno. Je slunce vysvítí. Tak bojuje říční kapr v plné síle. No, chodí, to bude pěkný. Chceš ho odebrat? Kapři jsou opravdu při chuti a tak volí většinou kombinaci 2 kuliček. Jednou rukou to asi nepůjde. To bys musel mít ocelové paže. Tak to vypadá na nový osobáček. Před fotografováním následoval další záběr a tak máme opravdu plné ruce práce. Moc viděl. Hezky zapádlo. Tak jdeme na druhý. Někdy se podaří pěkný úlovek i našim štědrým sponzorům. Tento mladý muž má šedivé vlasy jistě ze svých svěřenců a nakonec ho nafilmují bez hlavy. No to se nedělá, pánové. Protože my jsme strestali stoníkem Johnnyho Walkera. V malé pauze mezi záběry okamžitě informujeme ztracené vlastence na pískovně. A nemusíme je dlouho přemlouvat.
A ani kolegové nemusí dlouho čekat na první záběr. Opravdu se daří. Takto vypadají šťastní kapraři. Dobrý, už Měříme, pouštíme. I další dny nám přinesly bohaté úlovky a tak můžeme při následujících záběrech pouze konstatovat, že se nám jaro velice vydařilo. Ty byl před objektivama. Všechno, co byl. Jeden šup je hezčí než druhý. Aha, kde? Tam někdo musí být. Co to zapíná? On. Na kluky, jo? Já doblesklo to teďko? Ne. Máš vypnutý. No takhle pak je předsadíme, jo, ale až někdo bude fotit. Takhle, tak foť aspoň ty takhle zde, no, takhle dobře. No, tak připěl každý z bude chvilku mrskat a... Ty se ten krásný zdravý. Nádherní dva špíglové. Vejš. Pěkný double. Jaro uteklo jako voda a přišlo léto. Rozhodli jsme se vyzkoušet lov kaprů v silném proudu, jak nám to poradili němečtí kolegové, kteří mají s říčním lovem veliké zkušenosti. Kapři se v jasných letních dnech zdržují v proudné prokysličované vodě. Připadalo mi to zprvu neuvěřitelné, že by se kapr zdržoval ve velikém proudu. Ale první záběry nás přesvědčily o pravdivosti tohoto tvrzení. Nechme si tohoto kapra na pozdější chvíli. Záběr přišel již 4 hodiny po vnadění a tak se západem slunce námi zvolené místo ještě provnadíme.
U břehu se nachází takzvaný vracák a tak umísťujeme naše nástrahy přímo ve zpětném proudu pouze několik málo metrů od břehu. Tolik diskutovaný úplněk. Co přinese nám? A co nám připraví následující den? Krátce poté, co se zvedl ranní opar, přišel první záběr. Kapr využil obratně silného proudu a tak je zdolávání dvojnásob vzrušující. Dobře. První kruhy na hladině prozrazují, že se nejedná o žádného obra, ale další výpad směrem na koryto nevypadá taky špatně. Jako počkej, ještě s tím odběrákem chvíličku. Myšíku. Pěkný, ten je pěkný. Ten má 12. No. Tento výpad byl ale opravdu poslední a již nyní víme, že pro Tanin Fish místní kapři akceptují. Pěkný lisec končí v síti a dává nám velké naděje v příští hodiny a dny. Mohl být možná trochu vyšší, ale spokojenost je přesto na naší straně. No, jak můžu zvednout? Konečně si můžeme vychutnat ranní kávu. Ale ne na dlouho.
Jako hlavnímu kameramanovi se mi podaří málo kdy dostat se před objektiv a o to vzácnější jsou záběry ze zdolávání kapra. Že to bude můj životní, v této chvíli ještě netuším, ale jeho tah je urputný. Všichni již pochopili, že nehrají žádné divadýlko, a tak bude jistější dostat se nad kapra s člunem. Zatím stále udává kapr směr jízdy. Dvoulibrový Mosilla Protective v plné akci.